Střední umělecká škola. Ostrava, příspěvková organizace. Jsi umělec tělem i duší? Jsi kreativní, maluješ, fotíš a tvoříš? Pak patříš na naši uměleckou školu. Podpoříme tvůj talent. Naučíme tě využívat tradiční řemeslné techniky a postupy, ale také nové moderní technologie. Naše škola je vybavena 3D tiskárnami, laserovým plotrem, CNC routerem, profesionálními grafickými tablety a PC učebnami. Naši žáci i absolventi potvrzují své kvality cenami ze soutěží a přehlídek mladého umění. Najdeš nás v Ostravě na ulici Poděbradova. Nabízíme maturitní obory, průmyslový design, grafický design, výtvarné zpracování keramiky a porcelánu, užitá malba a užitá fotografie a média. A navíc, naši skvělí pedagogové tě podpoří v samostatné tvůrčí činnosti a studiem tě provedou s respektem ke tvé individualitě. Sledujte veletrh středních škol Moravskoslezského kraje.